Na obecní úřad do Bolatice sjeli členové rady a revizní komise Národní sítě zdravých měst. Setkání jsou organizována pravidelně během roku, a to na různých místech České republiky. Během roku se koná 4 až 5 takovýchto různých jednání v různých částech České republiky, jednak proto, aby členové rady i členové revizní komise jednak poznali jinou oblast, jiné město, jinou vesnici, jiný způsob práce. Každé takovéto setkání je spojeno s plánováním dalších projektů a zlepšení. Pro Bolatice je to jedinečná možnost, jak se stát opravdu zdravým městem. Zlepšení lze vidět na každém kroku. Národní síť zdravých měst inspiruje města a obce k tomu, jak zkvalitňovat práci, třeba pomocí veřejných fór, kdy jsou občané zváni k projednávání třeba největších problémů v dané obci, v daném městě, nebo jsou zapojováni občané do řešení různých staveb, různých opatření, která se v obci mohou uskutečňovat. Jde tam o to, co nejvíce zainteresovat občana, aby měl zájem o rozvoj své vesnice, svého města. Díky tomu, že jsme v Národní síti zdravých měst, tak určitě mám možnost srovnávat, co se nám podařilo od té doby, co jsme členy Národní sítě. Určitě sleduji to, že občané se více zajímají o dění v obci, více lidí se zapojuje do právě do těch veřejných fór, které jsme tady začali dělat od roku 2008 naprosto nově. Z Bolatic Markéta Jeníková.